Ahoj všichni, moc vám děkuji, že jste si dneska vybrali tuhle přednášku. Já se jmenuji Vanda Ondráčková a v Coca-Cole mám na starosti Talent Development. To znamená, že se zaměřuju hlavně na rozvoj lidí. A rozvoji se budu věnovat i dneska. A budu se věnovat hodně takový té praktické části plánování a realizace rozvoje. A budu moc ráda, pokud využijete ty příležitosti interakce v chatu, protože se bohužel nemůžeme vidět osobně, ale doufám, že alespoň takhle budeme ve spojení. Jdeme na to. Předtím, než se vrhneme do praktických tipů a triků, tak bych chtěla zmínit, že rozvoj jako takový je proces. Je to proces, v rámci kterého dochází k neustálé aktualizaci, k neustálým úpravám na základě měnící se situace a na základě toho, jak se pro vás mění ty priority toho rozvoje. A když se podíváme na ten obrázek, který vidíte před sebou, tak vidíte, že ten proces má několik fází. Já do nich teď nepůjdu do detailu, protože na to máme celou přednášku. Než se pustíme do té praktické části a do nějakých tipů a triků, jak s rozvojem pracovat, tak bych chtěla zmínit, že rozvoj je proces. Je to proces, v rámci kterého dochází k neustálým aktualizacím, k neustálým změnám a je potřeba reflektovat měnící se potřeby, které máme. Je to opravdu nástroj, který můžeme efektivně využívat k tomu, abychom se posouvali dál, ale je to věc, která je hodně založená na osobní iniciativě nebo skoro celá zaměřená, založená na osobní iniciativě. To znamená, že co tomu dáme, to z toho dostaneme. A opravdu je jenom na vás, kolik budete chtít investovat energie pro to, abyste si vytvořili nějaký efektivní plán, který bude potom fungovat pro vás a ke kterému se budete chtít a budete mít možnost se k němu vracet. Jak vidíte na tom obrázku před sebou, tak ten rozvojový proces má několik fází. Já bych se teď chtěla zaměřit na tu první, kterou je sebeuvědomění. Je to vlastně fáze, která zahrnuje sebepoznávání a to, jak dobře známe sami sebe, je hrozně důležitý pro to, abychom mohli plánovat další kroky, další cíle, které dávají smysl a který můžeme stavět právě na těch našich nejsilnějších vlastnostech, schopnostech a celkově silných stránkách. A to je jedno z takových hlavních pravidel, které bych chtěla zmínit a který hodně využíváme v praxi. Opravdu, pokud budete ten plán svého osobního rozvoje stavět na tom, v čem jste silní, tak vám to bude mnohem jednodušší, bude pro vás mnohem jednodušší nastavit si ty cíle, nastavit si ty rozvojové kroky a celkově ten plán a ten celý proces bude mít mnohem větší dopad, než když se budete snažit stavět to na něčem, v čem třeba nejste úplně dobří nebo je to vaše slabá stránka. A proto je dobrý na začátku se zeptat, jaký máte talent. Co jsou takové ty věci, které vám jdou přirozeně, do kterých nemusíte investovat tolik energie jako ostatní, ale nevadí vám to. A opravdu se jim rádi věnujete, a je to něco, co vám dává smysl a v čem jste přirozeně dobří a silní. Pokud budete mít takovou nějakou oblast, na kterou se budete chtít dál zaměřovat, tak to pro vás opravdu bude mnohem jednodušší a ten plán bude mnohem efektivnější. Kromě tady těch sebepoznávacích otázek můžete určitě využívat spoustu nástrojů, který vám pomůžou získat tu představu i o věcech, které nemusíte vidět na první dobrou. Můžou to být třeba věci, ve kterých nevíte, že jste tak silní přirozeně a který teprve objevíte. Určitě na internetu najdete spoustu nástrojů, ať už to jsou různé dotazníky, ať už to jsou různé hry, které pomáhají právě mapovat tady ty slepý místa, které můžete mít. A já bych v tady tom ohledu chtěla zmínit jeden nástroj, jeden způsob, jak tady ty místa mapovat a jak získávat hrozně cenné informace, které se vám můžou v rámci tady toho mapování hodit. Je to úplně jednoduchá věc, říká se jí zpětná vazba. Zpětná vazba je strašně důležitá, protože vám pomáhá zjišťovat to, jak vás vidí ostatní. Což je věc, kterou si nemusíte úplně uvědomovat, ale je to věc, která hrozně ovlivňuje to, jak fungujete.
je důležitý si na získávání zpětné vazby zvyknout. Není to určitě nic, co by se nedalo naučit, naopak, čím víc zpětné vazby budete dostávat, tím víc s ní budete schopní pracovat. Je nutný začít si o ní aktivně říkat, protože není úplně přirozeností lidí tu zpětnou vazbu proaktivně dávat. Nebrat ji jako útok, být opravdu otevřený tomu, co vám ostatní říkají, protože většina lidí ve vašem okolí a především lidi, kterým důvěřujete a který vidíte jako nějaký třeba i svoje vzory nebo lidi, se kterými rádi pracujete, tak ti vám budou chtít určitě pomoci a nebude to určitě zpětná vazba, která by vás měla nějak demotivovat nebo kterou by vás chtěli schodit. Naslouchejte a opravdu pozorně poslouchejte ty body, ty konkrétní body, který se ta zpětná vazba týká a ptejte se na konkrétní situace. Protože z těch konkrétních situací nejlíp pochopíte, co jste mohli udělat jinak a jak se můžete v rámci tady toho chování zlepšovat. Když se podíváme na další věc, která se týká taky zpětné vazby. A je, já si myslím, že je pro vás taky hrozně důležitá, protože spousta z vás v budoucnu povede lidi, nebo už třeba vede lidi, bude spolupracovat se spoustou lidí, ale zároveň je fajn umět předávat zpětnou vazbu i v rámci osobního života. A je to určitě věc, která pro vás bude skvělá, to umět zvykat si na to, opravdu předávat i tu konstruktivní zpětnou vazbu, která ne vždycky může být pro ty lidi přijatelná. Když budete dávat zpětnou vazbu vy, tak vidíte tady přeškrtnutý sandwich. Není to, protože bych neměla ráda sandviče, ale možná jste už slyšeli o takzvané sandvičové metodě. Je to metoda, která vlastně se zaměřuje na předávání takové té konstruktivní, té negativní zpětné vazby a říká, že byste ji měli zabalit, zmáčknout do dvou pozitivních věcí. Takže pokud předáváte někomu nějakou zpětnou vazbu, která není úplně tak skvělá, tak byste měli nejdřív toho člověka pochválit, potom mu říct tu věc, kterou chcete teda jako zdůraznit, která není dobrá, a potom ho pochválit znovu. Nicméně většinou se stává to, že naší přirozeností je soustředit se na ty pozitivní věci. Takže ve výsledku ten člověk si z tady té sandvičové metody nic moc nepamatuje a pokud ano, tak je to opravdu to pozitivní. Je možná lepší využívat k tady tomu předávání speciálně ty konstruktivní zpětné vazby, ale dá se to určitě využít. Je to takový model, který se dá využít i na tu pozitivní, na tu dobrou zpětnou vazbu. Je to model SBI, tedy situace, chování, dopad. Je to založený na tom, že vy nejdřív vlastně popíšete člověku to, co udělal, v rámci jaké situace to udělal a na co mu dáváte zpětnou vazbu, jaké to chování by měl změnit, co od něj očekáváte, co udělal špatně, co má ještě prostor pro zlepšení, anebo co naopak udělal skvěle. A v té koneční fázi potom popíšete, jaký to mělo dopad, jaký to mělo na to, jak ho vnímali třeba ostatní, nebo na jeho výsledky, nebo na to, co konkrétně tady tím svým chováním ovlivnil v rámci svého života. Ty typy, které vidíte před sebou, asi nebudu číst. Je fajn zaměřit se opravdu na konkrétní věci. Nikdy tu zpětnou vazbu nesměřujte tak, aby byla osobní. Opravdu se bavte o těch konkrétních situacích, které jste viděli v rámci toho jednání toho člověka, kterýmu dáváte tu zpětnou vazbu. A já jsem si pro vás připravila takový malý cvičení. Budu moc ráda, když se podělíte o to, jak se nad tím zamýšlíte v chatu. A když se na to podíváme, tak je to takový případ z praxe. Do týmu vám nastoupila čerstvá absolventka Katka.
Chtěla by být v rámci toho týmu oblíbená a je do té práce zapálená, nechybí nadšení, což dokazuje hodně hlasitým projevem. Někdy to její chování vede ke zlepšení atmosféry, ale občas si na to lidi stěžují, protože je to příliš. Já bych vás chtěla teď poprosit, dáme si na to 2 minutky, abyste předali Katce zpětnou vazbu. Co jí řeknete? Opravdu se zamyslete nad tím, co konkrétně byste té osobě, která stojí před váma, řekli, tak, aby se neurazila, aby to vzala tak, že se jí snažíte pomoct a aby byla schopná na základě té vaší zpětné vazby zlepšit to, co dělá. Vrátit k tomu modelu SBI, můžete využít jakýkoliv jiný způsob, který vám přijde za vhodný a který byste třeba vy chtěli, aby použil někdo na předávání zpětné vazby vám. Dáme si na to 2 minutky. Já vám dám prostor teďko, abyste se nad tím zamysleli. Kdo má hotovou, můžete mi třeba do chatu napsat, jestli to pro vás bylo těžký, jestli to pro vás bylo lehký. Já vím, že v normálním světě bychom si to mohli vyzkoušet naživo, ale budu moc ráda, pokud se podělíte třeba o nějaký váš pocit, který v rámci tady toho cvičení máte. Tak jo, super, doufám, že jste všichni přidali Katce zpětnou vazbu, ona ji přijala a bude pracovat jenom na tom, aby byla lepší a lepší a aby si na ní lidi nestěžovali. Jakmile máme tady ten základ a víme, v čem jsme dobří, získali jsme zpětnou vazbu od lidí kolem sebe a víme, na čem budeme celý ten plán stavět, můžeme přejít na druhou fázi, kterou je vymezení cílů. Vymezení cílů je poměrně zásadní věc a to ze 3 důvodů. Ty krátkodobé i dlouhodobé cíle nám pomáhají vizualizovat si ten náš směr a pomáhají nám určovat to, kam chceme směřovat v rámci toho rozvoje a držet si v průběhu celého toho procesu motivaci a následně se jakoby vracet k tomu, proč jsme se rozhodli jít tady tím směrem. A definice cílů nám pomáhá identifikovat rozvojové kroky. A rozvojové kroky v tom smyslu, že vlastně tím, jak se podíváme na mezeru mezi tím naším cílem a mezi tou stávající situací toho, kde se nacházíme v ohledu znalostí, zkušeností, vědomostí, a vlastně jakoby přemostění téhle mezery nám pomáhá identifikovat ty konkrétní rozvojové kroky. A pomáhá nám rozdělit si je na menší, dílčí krůčky, kterými můžeme dál postupovat a které jsou pro nás mnohem dosažitelnější, než pokud si stanovíme nějaký obrovský cíl a budeme se snažit pokrýt strašně velkou mezeru. A zároveň nám ty cíle pomáhají sledovat průběžně pokrok v rámci toho rozvoje, pomáhají nám vracet se zpátky k té původní situaci a reflektovat ty situace, kde jsme teďkon. Opravdu jsou takovým tím budícím bodem, který vlastně vede celý ten rozvoj.
Jak si ty cíle nastavovat? Určitě jste už slyšeli někdy, že všechny cíle by měly být SMART. Týká se to i cílů, na který se zaměřujeme v rámci rozvoje. SMART znamená, že by měly být specifické, že by ty cíle měly být co nejvíc konkrétní. Opravdu, čím blíž si vymezíte, co konkrétně, čeho konkrétně chcete dosáhnout, tak tím to pro vás bude lepší a bude pro vás snazší si potom vymezit ty jednotlivé kroky. Měly by být měřitelné, to znamená, že by mělo být jasně vidět, kdy jste toho cíle dosáhli. Měly by být adekvátní. To znamená, že by měly odpovídat, nebo odpovídat, měly by být dosažitelné. Měly by být opravdu reální a měly by být splnitelné. Měly by být relevantní, pardon, to znamená, že by se měly opravdu vztahovat k tomu, čemu se chcete věnovat a měly by souviset vlastně s tím celkovým obrázkem toho, kam se snažíte dostat. A měly by být termínované. To znamená, že na jejich splnění byste měli mít určitý počet času. A pomáhá to, to termínování těch cílů pomáhá určitě s nějakou motivací, s tím, že prostě budete mít nad sebou takový ten mráček, který vás bude tlačit dopředu a který vás bude posouvat dál. Vidíte tady příklad, který je z praxe. Je to příklad, kdy se jeden z našich zaměstnanců snažil definovat si svůj rozvojový cíl, který vypadal teda spíš trošičku jako novoroční předsevzetí na začátku, tedy že zlepší svůj time management, což není úplně věc, pod kterou by si mohl kdokoliv cokoliv představit, proč to zlepší, jak to zlepší, co si máme představit pod tím time managementem konkrétně. A opravdu tady ten cíl byl takový hodně neuchopitelný. Vidíte pod tím, že ve výsledku jsme se snažili to definovat trošičku jinak. V rámci čtvrtého kvartálu zlepším svou schopnost soustředit se na důležité úkoly a žádné úkoly nedoručím po stanoveném termínu. Vidíte, že tam jasně obsahuje tady ten cíl všechny ty části toho od těch SMART cílů. A je potom mnohem, mnohem snadnější vymezit si právě ty následující nebo ty akční kroky. A na ty už se vrhneme. Je to opravdu takové to přenesení toho, co jsme teď plánovali, co jsme si nastavili z toho rozvojového plánování těch cílů do praxe. Jsou to opravdu ty věci, které konkrétně uděláte pro to, abyste dosáhli těch cílů, které jste si vymezili v rámci toho plánování. Je fajn přistupovat k tomu tak, aby vás to určitě bavilo. Věřím tomu, že každý z nás má úplně jiný styl učení se, úplně jiný styl zpracovávání informací, který mu vyhovuje. A to už je opravdu na vás, co do těch akčních kroků zařadíte. Je fajn identifikovat si, která aktivita nejlépe odpovídá tomu, na co se chcete zaměřit. Ať už se to týká třeba doplnění vědomostí, pokud víte, že třeba neznáte nějaký proces, tak opravdu si to vyhledat, to můžete pokrýt samostudiem, ale pokud je to třeba nějaká zkušenost, která vám chybí, dejme tomu třeba zkušenosti s vedením lidí, tak naopak přistupovat k tomu třeba učením se praxí a hledání těch příležitostí, které vám můžou pomoct získat ty zkušenosti s vedením lidí, ať už třeba v nějaký stáži nebo v nějaký brigádě nebo v nějakém sportovním kroužku. Tady to o tom už záleží opravdu na tom, na co si chcete zaměřit. My u nás ve firmě k tomu přistupujeme modelem 70-20-10. To znamená, že 70% toho, co by mělo být v rámci těch rozvojových plánů nastavený, tak by mělo být pokrytý učením se praxí. To znamená účastí na různých projektech, přebírání
nějakých rutin a nějakých povinností nad rámec běžné práce, ale opravdu, aby si ten člověk mohl sáhnout na tu práci, mohl si to vyzkoušet a mohl to přímo aplikovat a vyzkoušet si to na vlastní ruce. A 20% potom je učením se od ostatních. Učením se od ostatních tady v tom případě myslíme hlavně mentoring nebo coaching. Můžete tam zařadit i třeba různé stínování nebo předávání zkušeností v rámci nějakého buddingu. Určitě si myslím, že najdete nějaký relevantní příklady z vašich běžných životů, kde jste se ostatních. Určitě sem do toho můžete zařadit i třeba tu zpětnou vazbu, kterou vám někdo dává. A jenom 10% toho, co by mělo být v těch konkrétních krocích, pokrývá formální učení. Teda formálním učením tady v tom příkladu myslím učení se formu nějakých školení, ale třeba taky samostudiem, čtením knih, posloucháním různých videí nebo čtením článků, ať už na internetu nebo v nějakých časopisech. A opravdu si vymezit ty konkrétní aktivity, v rámci kterých můžete postupovat a v rámci kterých můžete dosahovat těch vašich stanovených cílů. Já bych vás teď chtěla poprosit všechny, protože je mi jasný, že ty vaše rozhledy jsou mnohem širší než moje asi. A chtěla bych vás poprosit, jestli byste do chatu mohli napsat, jaký ty zdroje a jaký metody učení se používáte v rámci svého vlastního rozvoje. Ať už to jsou třeba nějaký TED videa nebo nějaký speciální YouTubeový kanály nebo cokoliv, co je pro vás zajímavý. Jestli se účastníte třeba nějakých dobrovolných zájmových přednášek. Budu moc ráda za jakýkoliv tipy, který nazdílíte a myslím si, že v rámci celého toho publika je fajn tady ty věci nazdílet. A určitě získáme nějaký fajn tipy. Tak jo, svoje tipy můžete sdílet v průběhu celého zbytku té přednášky a posuneme se dál na tu finální fázi, kterou je realizace a vyhodnocení. Tady jsem si připravila jenom jeden slide. Je důležitý, co je důležitý v rámci udržení toho směru a té realizace, je udržet si motivaci. Motivace je téma, který by bylo na další možná několika hodinovou přednášku a opravdu na každého funguje něco jiného, každý má jiný metody, jak si tu motivaci udržet. Je fajn používat vizualizaci, vracet se zpátky k těm cílům a vidět v podstatě ten celý obrázek toho, kam se chcete posouvat a vidět před sebou ten cíl. Co taky pomáhá občas, je slíbit si odměnu. Slíbit si za ten pokrok nějakou odměnu, která vás žene zpátky, opravdu se toho nebát, každýho nás baví a motivuje něco jiného. Snažit se časově si ty aktivity vymezit, opravdu mít před sebou ten deadline. To hodně často bývá věcí, která pomáhá udržet tu motivaci. A zamyslet se opravdu nad tím širokým nebo nad tím širokým obrázkem toho, co pro vás dosažení tady toho cíle znamená. Pokud vám pomůžou post-ity nebo nějaké připomínky třeba na telefonu, který vás každý den ženou k tomu, abyste se dostávali dál a abyste na sobě makali, tak to je určitě taky fajn. Opravdu každý má těch metod spoustu. Co já jenom možná zmíním a co je věc, kterou používáme, tak to je držet si evidenci. Někam si zaznamenávat ty jednotlivé aktivity a ty věci, které děláte a zpětně se k ním vracet. To zaznamenávání je samozřejmě individuální věcí. Já mám třeba takový notísek, do kterého si píšu poznámky, který si potom procházím a vracím se k ním, třeba nějaký jednoslovný body, na který si myslím, že je důležitý se zaměřit. A co se týká evaluace,
která je taky poměrně důležitá, tedy vyhodnocení toho celého procesu, těch aktivit rozvojových, tak je fajn mít právě tady tu evidenci. Zamýšlet se nad ní vlastně ve spojení s těma nastavenýma cílema, snažit se získat právě nějakou zpětnou vazbu, třeba i od lidí, se kterýma na tady těch věcech pracujete, kteří vědí, kam se chcete posouvat a kteří opravdu vědí, co je v tady tom ohledu třeba důležitý. A na základě tady té evaluace, toho vyhodnocení toho pokroku, se opravdu nebát do těch cílů třeba i sáhnout zpětně. Protože opravdu je to nástroj, který je pro vás, který pomáhá vám a je na vás, jak ho budete používat. Ty věci si nebojte se vyzkoušet v praxi a pravidelně se k ním vracejte. Opravdu to jsou takové základní rady, které vám pomůžou v tom se posouvat dál. Já bych vám chtěla za dnešní přednášku moc poděkovat. Moc vám děkuji všem, co jste psali do chatu. Pokud byste měli ještě nějaké otázky, tak klidně můžete pořád posílat. Já na ně moc ráda zodpovím. Případně pokud byste se chtěli potom spojit někdy offline mou přednášku, měli byste nějaké otázky, tak jsem vám k dispozici. Přeju vám krásnou sobotu, užijte si zbytek přednášek a mějte se krásně. Ahoj!